Zdravíme všechny fotbalové nadšence i ty, co jsou tady jen proto, že je někdo donutil. Máme pro vás opět nálož toho nejzábavnějšího, co se v uplynulém týdnu odehrálo na fotbalových trávnicích i mimo ně. Takže se pohodlně usaďte a připravte se na jízdu plnou El Clásica, pivních schůzek a fotbalových příběhů. El Clásico tentokrát v Madridu a fanoušci obou týmů v napětí jak struna. Na jedné straně Vinicius a letní posila Kylian Mbappé, na druhé pak 17-letý Lamine Yamal a záložníci Gavi s Pedrim, potenciální nástupci Messiho, Xaviho a Iniesty. K tomu ještě do zápasu oba týmy vstupovali povzbuzené výhrami v Lize mistrů. Dost možná se tak jednalo o nejočekávanější El Clásico od odchodu Cristiana Ronalda. Před zápasem se Barcelona mohla těšit z náskoku 3 bodů na čele španělské ligy a Real tak doufal, že doma vyhraje a na svého rivala se dotáhne. To by ale nesměl pálit jednu šanci za druhou, podobně jak v legendární fotbalové hře Score Hero. Vinicius určitě doufal v lepší ukázku svého umění a nedařilo se ani Bellinghamovi s Mbappem. Zatímco druhý jmenovaný se seznamoval s pravidly offsideu, ale o tom ještě později, tak Bellinghamovi jeho heatmapa pohybu na hřišti ukázala, že hrál ještě hlouběji než pravý back Lucas Vázquez. A když už jsme u těch heatmap, můžeme si rovnou ukázat tu, která nejlépe vystihla celé El Clásico. Ve druhém poločase začal úřadovat polský kanonýr Robert Lewandowski v kombinaci s Yamalem a Rafinhou. A byla z toho ostudná porážka 0-4 z pohledu bílého baletu. To odšpuntovalo hotové žně na sociálních sítích. Jak říkal José Mourinho, když prohraje Real Madrid, jsou šťastní všichni ostatní. Ať už to je jak chce, Barcelona si demolici Realu po právu oslavila, Yamal si zatancoval Rudigerův taneček a brankář Szczęsny si zapálil cigáro přímo v kabině. Oslavnou cigaretu nebo doutník si naopak nezapálil prezident Realu Florentino Pérez a už vůbec ne trenér Carlo Ancelotti. Nabízí se otázka, jestli ho víc naštvala lavička Barcelony, nebo fakt, že jeho svěřenci, patřící mezi nejlepší hráče světa, zapomněli na jedno z klíčových pravidel fotbalu, kterým je offside. Hansi Flick po svém příchodu na lavičku Barcelony naordinoval svému týmu strategii vysoké obranné linie. To zatím vychází na výbornou a Barcelona chytne soupeře do své pasti v průměru skoro 7x za zápas. Na překonání této nechtěné mety stačilo hráčům Realu pouhých 30 minut. Největším provinilcem byl sám agent 007 James Bond. Tentokrát však v podání Kyliana Mbappého. 0 gólů, 0 asistencí, 7 offsideů. Mbappé v zápase sice dvakrát skóroval, ale v obou případech to bylo k ničemu právě kvůli offsideu. Naopak ve dvou tutových šancích, kdy v offsideu nebyl, tak v souboji tváří v tvář s brankářem Peňou selhal a my se tak nemůžeme divit, že mu to Ancelotti po zápase pěkně spočítal. Ještě o level výš posunuli offsideovou past hráči Olomouce v zápase s Jabloncem. Akce po levé straně hřiště, praporek nahoru a píšťalka. Má to ale jeden háček, jablonečtí rozehrávali aut a i děti v přípravce vědí, že z autu se offside prostě a jednoduše nepíská. Za chvíli nám to letí, ale jedno rychlý stihnem. Jednoduchá větička, kterou letištní zdi slyší tisíckrát denně. Nejednalo by se o nic netradičního, kdyby tahle otázka nezazněla z úst dvojice českých předních fotbalových úředníků Jaroslava Tvrdíka a Adolfa Šátka. Slavia se chystala do Bilba a Viktorka zase jihovýchodně do Řecka. Podobný čas odletu a také jasný, že vychlazená Plzínka samozřejmě dávala smysl. Obzvlášť, když si pan Tvrdík mohl vybrat mezi čekáním v restauraci s pivem v ruce nebo na odletovém gateu hned vedle spartianského fanshopu. Za nás jednoduchá volba. První zaplatil Tvrdík, že prý děkuje za Tomáše Chorýho. Druhou Šádek, protože Červovej to taky nekope vůbec špatně. A tu třetí asi zase pan Tvrdík s přáním a prosíkem toho, ať se Plzni nepovede jen čtvrteční zápas na Paoku, ale především pak ten nedělní doma se Spartou, jak ostatně napsal i sám předseda představenstva SK Slavia Praha. A to by to nemohla být Plzeň, kdyby necíla dohody domluvené právě u Plzně. Spartě se v Dusan aréně podařilo zvítězit jen jednou v posledních 13 ligových pokusech a na nepříznivou bilanci navázala i v nedělním večerním utkání. Za domácí se v první půli prosadil Adu a jelikož žádný další gól nepadl, tak si Sparta připsala čtvrtou prohru v posledních 6 zápasech a třetí z posledních 4 v rámci šance ligy. Vypadá to, že na Letné se za chvilku začnou nosit kulichy, protože v boji o titul se ochladilo už na nepříznivých -9 bodů. Je jasné, že dvakrát happy nebyl nikdo ze Spartanů,
ale čeho je moc, toho je příliš, řekl si Kazim Lači. Nejprve ještě během zápasu postrkoval svého kapitána Filipa Panáka směrem k rozhodčímu, aby mu šel cosi vysvětlit, a následně si vzal slovo uprostřed tradičního pozápasového kolečka, aby svým spoluhráčům připomněl, že se ty body sami neudělají a že bude potřeba pořádně zabrat, pokud si mají Spartani zachovat šanci na dovršení ligového hetriku. I mimo top trojku je v tom českém fotbalovém rybníčku o zábavu postaráno. Kdo by to byl čekal, že v české druhé lize bude vidět Kaká? Samozřejmě nejde o legendu AC Milan, nicméně jeho krajanovi hajícímu barvy Prostějova se povedl kousek, za který by se nemusel stydět ani jeho slavnější jmenovec. Nejednalo se sice o obalenou placku na zadní tyč, ale i tak šlo o naprosto výstavní kousek. Podívejte se sami. Střílel z takové dálky, nabízela by se otázka a primitivní vtípek, jestli se ten Kaká náhodou nepo. Ale kde pak, když to vyšlo, není potřeba spekulovat nad XG. Do paměti naskakuje snad ten legendární trefa Martina Jiránka. Do komentářů nám napište, jaký gól spoza vápna máte v paměti právě vy. O víkendu se pak trefil i další Brazilec, Everton. A že Baník jeho proměněnou penaltu v zápase proti Pardubicím vážně potřeboval. Už to vypadalo na ztrátu bodů, ale trenéra Hapala nakonec v 10. minutě nastavení zachránil střídající Matěj Šín. Dva góly ve dvou zápasech v řadě a možná by tak stálo za to zvážit, jestli by pro Baník nebylo lepší, kdyby se Šín našel v jiné roli než v roli Žolíka. Na X už zase začíná trendovat hashtag #Hapalven. Jak to vidíte vy? Odvolat nebo nechat? Zatímco post trenéra Baníku je otázkou budoucnosti, tak na Slovácku a v Pardubicích už padaly hlavy. A to konkrétně hlava trenéra Romana Vesta a kondičního trenéra Aleše Buska na Slovácku a trenéra Saňáka s asistentem Kuličem v Pardubicích. Především rozhodnutí Slovácka pozvedlo nejedno obočí v české fotbalové veřejnosti. Dělené 8. místo, 2 body za 6. Jabloncem a vizitka jediného klubu, který dokázal sebrat body Spartě i Slávy. Přinejmenším zvláštní rozhodnutí. Samozřejmě může být ještě mnohem hůř, jak nám týden co týden ukazují české Budějovice. Mít partnery a sponzory je důležitá věc, o tom žádná. A když chcete dobré partnery, je potřeba nabídnout dobrou protihodnotu. O něco takového se pokusil ředitel klubu Dynama Emil Kristek, který chtěl pojmenovat stadion Střelecký ostrov po typ sportu. Se svojí nabídkou snů bohužel nepochodil. Nezbývá než spekulovat proč, ale možná to bude souviset s tím, že Dynamu ani panu Kristkovi zmiňovaný stadion vůbec nepatří a tak nemá nárok na toho přejmenovat. Jen hádáme. Naopak na druhém konci republiky má konečně důvod k radosti Ondra Kaňa, protože jeho Liberec si poradil se Slováckem. Předminule jsme si říkali o Kaňovo smutném konci na platformě X a tak teď žije hlavně na Instagramu. Minulý týden pro své hráče nazdílel inspirativní storíčko s LeBronem Jamesem a po víkendovém vítězství mu hráči Slovanu konečně dali důvod k hrdosti. Jen houšť. Co by za podobnou formu dali v Manchester United? Rudí Ďáblové vyhráli pouze jednou z posledních 8 zápasů a je až s podivem, že si své místo na lavičce pořád drží Nizozemec Erik ten Hag. Akorát, že vůbec. Pár minut potom, co jsme vám nahráli a připravili kompletní dnešní epizodu, vletěla do fotbalového světa informace o tom, že vedení United došla trpělivost a na řadu přišel Vyhazov ten Haga. Není se čemu divit. Pojďme se tedy podívat na to, jak vypadal jeho poslední týden na lavičce Rudých Ďáblů. Nejprve ten Hag prohlásil, že United nejsou lehkým týmem k poražení, protože neprohráli Sportem ani s Fenerbahče, aby ho o pár dní později porazil West Ham. Abychom ale vůči Ten Hagovi nebyli nefér, je potřeba uznat, že porážka na hřišti West Hamu nebyla tak úplně jeho chyba. Nejprve mu klacek pod nohy hodil Diogo Dalot, když odmítnul prázdnou bránu. A v nastaveném čase pak VAR s hlavním rozhodčím, kteří po přezkoumávání situace ve vápně United nařídili poněkud přísnou pětku ve prospěch kladivářů. Těžký. Nelogická rozhodnutí VARu v anglické lize, která jsou skoro na denním pořádku, pak částečně vysvětlila fotka z místnosti s videem, kde má jeden z rozhodčích na mobilu otevřenou Fantasy ligu Premier League. Alespoň to tak vypadalo do oficiálního vyjádření, že se jedná o jinou aplikaci. Jak by řekl Daniel Čech, tak určitě. Problémy United už nemusí zajímat klubovou legendu Cristiana Ronalda, který si dál spokojeně střílí góly v Saudské Arábii. A ještě aby ty góly nestřílel, když mu tam tak krásně platí. Sluníčko, peníze a spokojená honba za milníkem tisíce gólů. Luděk Mádl se ptá, jak dlouho to ty Saudy bude bavit. Na to odpověď nemáme, ale možná se to dozvíme už brzy na Netflixu, kde se objeví nový pořad ze série sportovních dokumentů, tentokrát o Saudi Pro League.
A to je pro dnešek všechno. Děkujeme za pozornost, protože bez vás by to nemělo smysl. Ať už fandíte, nadáváte nebo jen nevěřícně kroutíte hlavou, doufáme, že jste si dnešní výběr užili. Kdo ví, čím nás to fotbalové prostředí uchvátí zase příště. Sledujte Zajíce, fanděte a slyšíme se zase za týden.